Hezký den. Vítejte u aktuálních zpráv na televizi Plzeň TV. Ze studia vás zdraví Markéta Lukasová. Nad Kolárovkou stále visí otazník. Den Evropy zahájil sezónu. Muzikálový soubor divadla Josefa Kajetána Tyla šel do Naha. Zachovat dřevěné posezení v Kolárově ulici nebo ne? Tak to je otázka, kterou musí vyřešit radní města. Měli tak učinit už minulý týden, odpověď na otázku ale odložili na příští zasedání. Chtějí nový posudek, než rozhodnou. Dřevěné posezení v Kolárově ulici postavilo v loni sdružení Kolárovka ve spolupráci se spolkem Pěstuj prostor. Vzniklo tak místo, kde si mohou lidé posedět a mohou se tady konat i kulturní akce. Pozemek pod ním je ale města a je pouze zapůjčený. Podle majetkové komise pod sezením vedou inženýrské sítě, proto další zapůjčení pozemku nedoporučila. Ta platforma je umístěna na sítích a to samozřejmě správcům sítí vadí. Nicméně tohle jsme vyřešili. Materiál se vrátí do majetkové komise v úterý a pak následně do rady a věřím, že se schválí. Po loňském pádu větve a následném pokácení mohutného topolu půjde k zemi další strom. Opět topol. Město totiž nechalo zkontrolovat zdravotní stav 11 topolů v kilometrovce. Jeden z nich je už lidem nebezpečný. Ostatní budou zachovány, tedy zatím. Na kilometrovce je zhruba 200 stromů a stáří některých z nich je i 200 let. Některé stromy dosahují výšky až 30 metrů. Plzeňané už se připravují na významné sportovní akce. Tou největší bude letní sportmánie za Plazou, a to od 18. do 26. srpna. Tento největší svátek sportu vloni navštívilo 55 tisíc lidí. Vyzkoušeli se desítky sportů. Letos bude sportmánie ve znamení 100 let vzniku republiky. Součástí akce bude například módní přehlídka sportovního oblečení první republiky. Bude se tady prezentovat více než 50 sportovních klubů. V Mariánských Lázních se konal o víkendu Den Evropy, který přilákal tisíce lidí z regionu západních Čech. Souběžně se totiž konalo zahájení lázeňské sezóny. Lidé se při té příležitosti bavili, ale zároveň se mohli dozvědět hodně zajímavého o Evropském parlamentu a Unii. Jak to tam vypadalo, to uvidíte v následující reportáži. Prosíme tě, posvěť a požehnej tyto prameny. Svěcení pramenů a návštěva klonády, projevy představitelů partnerských měst a připomenutí Dne Evropy. Tak to vypadalo v sobotu na kolonádě v Mariánských Lázních. My jsme v tomto případě chtěli přidat ještě další oslavu, kterou děláme vždycky v nějakém regionu v České republice a je to vlastně připomenutí Dne Evropy, vlastně vzniku nebo zakládajícího aktu Evropské unie, to znamená Schumanovy deklarace z roku 1950. Dnes 12. května se tady zahojí lázeňská sezóna, tak je úžasné, že i toto město bude slavit právě i a stane se Dnem Evropy a děkuju těm pořadatelům, kteří přišli s touto myšlenkou. Mariánské Lázně si během Dne Evropy připomněli výročí 200 let, kdy bylo město prohlášeno za lázeňské místo. Tak dlouho se tady potkávají hosté z celé Evropy. Já jsem nesmírně hrdý, že mám tu čest být zrovna v této situaci a moc slavit 200 let od chvíle, kdy byl Mariánský Lázním přiznán status lázeňského místa a že to tady můžeme při otevírání sezóny vlastně oslavit. Zároveň se nám poštěstilo i to, že na stejný termín připadá i Den Evropy, takže tady máme i zástupce z Evropského parlamentu. Den Evropy se koná ve 28 zemích. Ve vybraných městech jsou při oslavách stánky informační kanceláře Evropského parlamentu. Samozřejmě mimo těch oficiálních oslav chceme trošku poskytnout základní informace o Evropské unii, přitáhnout lidi, čili dát jim nějaký malý symbolický dáreček, něčím je zainteresovat, zúčastnit se soutěže, udělat si fotku, která je simulovaná jakoby před budovou Evropského parlamentu. Snažíme se reagovat na veškeré dotazy, na veškeré náměty, připomínky, poskytnout informace. Materiál odkázat na webové stránky a na další zdroje informací. Z Mariánských Lázní Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Vyvrcholením celé řady akcí letošního majálesu byl sobotní majálesový průvod a následný bohatý program v amfiteátru na Lochotině. Už od 10.30 se průvod řadil a krátce po 11. hodině se vydal na cestu z náměstí Republiky přes Saský most a Lochotínskou ulicí do amfiteátru. Na průvod se byl podívat i kolega Vladimír Čermák.
obličej od neba měří, co znovu scházej, yeah, a doufám. Do Plzně přijeli stepaři z Česka i zahraničí. Na programu až do neděle byly workshopy, swingová tančírna nebo stepování pod širým nebem u branky. Atmosféru pro vás zachytil kolega Vladimír Čermák. Fotbalisté Viktorie Plzeň ve 28. kole remizovali na domácím hřišti se Slováckem 1-1. Dál si lehce komplikují cestu za titulem. Zápas pro vás okomentoval trenér Pavel Vrba. Co se týká takové samotné hry kvality, tak já osobně si myslím, že jsme odehráli moc nejlepší utkání na jaře, ale bohužel jenom z jednoho. Světoznámý muzikál Donaha měl v sobotu 12. května premiéru na nové scéně divadla Josefa Kajetána Tyla. Na poslední neveřejnou generálku se šel podívat i náš tým. Při té příležitosti pro vás vyspovídal režiséra i herce. Osmnáct let po světové premiéře a 13 let po české premiéře uvádí muzikál Donaha na jevištní Prkna i divadlo Josefa Kajetána Tyla. Je to parta chlapíků, který ztratí práci. A jeden je natolik aktivní a pln nápadů, že vymyslí, když vidí, kolik jsou ženy ochotné zaplatit za vystoupení legendární slíkací skupiny Chippendales, tak vymyslí, že by to mohli zkusit taky. Ale protože Chippendales je postavený spíš na tanci, není to úplně erotická záležitost, nebo je to taková napůl erotická, a ty chlapi se nikdy neslíknou samozřejmě do naha, tak on tím svým nadšením přesvědčí celou tu partu, že rozdíl mezi Chippendales a ocelářema je ten, že oni se fakt slíknou. Obsazení je hvězdné. V hlavní roli se představí Josef Hruškoci. Stvárňuji roli Jerryho Lukovského, je mu 32 a je rozvedený, nezaměstnaný, jako vlastně všichni tam. A to mě na tom baví, že vlastně neví, co má vymýšlet, aby se nějak zabavil, aby vydělal nějaký peníze. No. Mám rád scény s Nathanem, s klukem, se synem, a ty jsou takový vlastně, kde mě on po každý vyškolí. A pak mám rád hodně scénu u auta, jak zachraňujeme Malcolma. U jeho záchrany nechyběl ani Tomáš Savka, co by nezaměstnaný ocelář Dave. Já jsem si v plzeňském divadle vlastně ještě nezahrál. A já pocházím ze západních Čech, a mám Plzeň rád a těšil jsem se na nový lidi, do nového divadla, a komediální role je vždycky dobrá, že jo? To je super. Mně se navíc líbí na tom to, že se slíkáme, je jenom takový jako lehký povrch. Ono pod tím je hrozná síla, hrozný napětí, to je ta Anglie. Na nové scéně uvidíte nejen obnažená těla, ale také mužskou hrdost a otcovskou lásku. Možná si tam najdete i nějaké podobnosti s naším městem. Pro Plzeň TV Iva Brožová a Zbyněk Chmelík. Dnešní zprávy jsou u konce. Hned po nich se těšte na pořad s hejtmanem na rovinu. Já se s vámi loučím a přeji vám hezký zbytek dne.